Čus lidi, tady tým Freebu! Dneska si jdeme vyzkoušet nový koncept videa, kde budeme zkoušet kaskaderský kousky z Assassin's Creed v reálném životě. Probíhat to bude tak, že budeme mít záběr kaskaderského kousku a budeme to napodobovat tady v tělocvičně. Yes, a kdybyste se ptali, v jaký tělocvičně jsme, tak jsme v Jojo Gymu a kdybyste se chtěli víc dozvědět, tak to máte v popisku pod videem. Ta tělocvična tady není jenom tady to, je to tady třikrát, máte tady kurzy, všechno zajímavý, prostě podívejte se sami. Jdeme na video. Let's go! Tak jo lidi, tohle je závěr videa, vyzkoušeli jsme si Assassin's Creed v reálném životě, nakonec to bylo teda těžší, než jsme čekali, mysleli jsme, že to natočíme za chvilku, ale docela nám to trvalo, asi 2,5 hodiny to tady točíme, crazy. Každopádně, kdybyste chtěli, aby jsme vyzkoušeli nějaký další jiný filmy, napište nám do komentářů, co máme vyzkoušet, kde se objevuje nějaký parkour nebo kaskaderský kousky a my to vyzkoušíme. Kdo by to ještě nevěděl, máme nový Discord, tady se nám určitě připojí, můžeme spolu komunikovat a můžeš nám tam posílat různý videa. A potom, jak chceš třeba poradit, nebo my ti poradíme, nebo co se do výhodě v našem Freebu světě. Jinak nám už běžejí naše parkourové kroužky, takže kdybyste chtěli ještě zaregistrovat, tam pár volných míst a držte freebu.cz, tam to všechno najdeš. A taky kdybyste chtěli dozvědět o našich letních táborech Freemovkem, tak najdeš na stránce freemovkem.cz, je to dole v popisku pod videem. Můžeš tam hodit svůj e-mail a všechny informace ti přijdou, jakmile spustíme registrace. Let's go! Čus! A loučí se vám tým Freemove, ten nejsilnější tým na českém internetu.